Zombie Lion, mano. Just, bolacha. Amplify. Amplify. Two duels, bro. Two duels. Já vím. Kam já jsem dropl dva nějaký revolvery, make sure. Já jsem bubar, chilluj. No, já jsem complete sraček, kámo. Kamo, do piči, kuro, kam to si jde? Full box. Minus 113, kamo, dal jsem největší bullet, ale... Dead? Taky WK Danny, prostě. Dead! Kamo, kdybys viděl, jako dostal bídu, kámo. Říká, že jsem nedal bumpam. Ty vole, ale já jsem si s ním, vole, jsem se takzvaně obmotal kolem prstu, kamaráde. Řekni mi, že jde rebootit. Minus 30, 60. 60 do shieldu dostal, vole. Minus 30? No jako musí to být to solo, vole, jedině, že by tady bylo ještě jedno duo. A to pochybuju. Koupit do saraček. Kokoté, pičo, pojď! 93! Vyžíraj do píši. Jak vyžíraj, však jsem mu bráško dal. Legit, já jsem mu dal tak 100 pade minimálně. Já dobrý. Come on, tě vidí ale. Jo, 32 dostal. Kurva, taky jsou za něj. Ne Legolas, ty pičo. Kde je ten Birkulosa? Tam dole. Aha, jdem ho. Někdo riftnul. Tak dáš jako. 66. Počkej, ten druhý! Kreklej, maj, dead. U mě. Tady se nastaví. Řekej, já craftím, vole, spasa. Já vám dám nahoru zatím. Kamo, co je tohle za lokaci? On je u mě někde, on je u mě, pičo! 20. Dostal 100 minus, jo? No tak, dead. To bych obíral sám sebe. Fight. Chill, man, bro, chill! Kamo, jak to všichni hrajou, oddělej ten marker, vole. Oddělej ten marker a já mu dám zase hlavu. Jak jdem? Dělej. Otevři to. Otevřeno! Aha, vole. To nejseš ty. Je, že máš háj, vole. Nemám. Kamo, Violeta, co děláš? Full box! Do! Pojď se na ček, ale! Zadá! Zlatej spas, kámo, lol. Crack, 70 minut. 60. Kamo, Violeta, jsou tady tři dva staklí, jo, vedle sebe. Tak bacha, vole, hlavně. Mám zeď! A, jsem staklý! Nice. Chilluj, vyčilluj to, finishuj tě, jo. To 16 minus. Nice. Mám 116 minus, jo? Mám málo. Já se hýluji. Jezde se na naj, neví vůbec. Nice. Dva jsem mám dostal, já jsem myslel, že to seš ty vpravo, ale to bylo. Dem. U mě. S tebou. Sebral, dole je. Níž? Jo. Já vidím. Mám, pam, vole. Ale do sraček jde, pičo. Mimo planetu, Zemi. Tady dole byl druhý někdo. Hele, tady vole, u mě vejsa. Kamo, plave 1000 lidí, Violete. 85. Ty vole, co posílám, kámo. A jo, kurva, fakt že jo. Vím ze zora. Vyběhl bata. Violete, jsou oba u mě, vole, pomoc. Healuj se. Chilluj. No! On je u mě! Co jde dělá? Je u mě dole, týpe. Aj, nice, krása. Nesijám, sorry. Ale když možná bych se si jich, vole, no. Ne, jako zahoď... No,
Málo jsem, no možná, kdybych tě vzal rychle, vole. Ale není reboot ani nikde, takže to je jedno. No kdybych tě vzal na záda, vole, tak to možná stih, že jo. Vadí, brácho. Bál se statečně. Já to vyhraju pro tebe, vole, Violeta. Tak jo. Kámo, čím jak hrajou, ale, no tak, ale ošlím extrém. Okej, okay, to nevím, jak nebyla hlava. Pičo, zahučeli. Co je? Nechce. Kámo, to co je? On má tu barelku. Dobrý, může už někdo chcípnout? Huh? Kamo, kam to lítá, vole, ty moje šípy? Nevím, to je do sraček, vole. No, jako total, ale no. To nevím, jak budu klačovat, vole. Já si mám šanci klačnout, 7 týmů, kámo, oni jsou všichni duo, ne? A jedno solo. To meleš, ty kokota. A jo, všichni jsou solo. Všichni solo, vole. Jedno duo. Jedno duo, jedno duo. To je tam jedno z toho briku. Jedu rotovat, vole, to Savage is trash. On má tu double barrelku. Dej, pojď, rotový chledu. Vem si high, vole, pak, jo, je to free. No, ono je to duo tady žije, že jo. Dej si pika, dej si pika. Počkej, dělá se na matra, vole. Děláš, kurva, ty kokota. Tam co děláš, vole, stav? Dej, pojď, build je, build je, build je, to je ono, to je ono. Bacha na luk hlavně. Ano, to je ono, to je ono. Pojď, bere to hodně, musí rotovat. Tak týpeček dorotoval, vole. Bacha, ti nebe lukem, vole. Stojí tam s lukem. Já vím, no. Aha, to co je? Ale ono, že je to duo, kámo, může ho někdo zajebat? Já jsem nahoře. A očumí na mě prostě. Jako musí tu být zóna, jinak se je ve sračkách. Co? No, nechci si skočit pro tuto, nebo to asi nedáváš? No, co jsi řek? Oh! Dělej, zóna, dělej, jo, nebo no, vystav to. Já musím týmovat, já musím týmovat s těma solama. Já musím týmovat s těma solama. Ještě jedno, jenom víš. Jsme tři sola, vole, já si mám musím týmovat. Já jinak nemám šanci to dát. Hej. Zaglo. Na. Kam ty taky musíš stavit ze dřeva, ty debile, prostě. Ty jsi komplet odhoven. Já se bojím. To byl bait, vole. Já tě baití. Kamu, nestřílej se s ní náchla. Kámo, ale proč se mnou netýmuje na ně, vole? Nevím, je. Eliminated, další eliminated. Bacha, za tebou, za tebou, za tebou, za tebou. Řekni mi, kolik týmů žije, ty kokote. No, to je jedno, je. Řekni, kolik týmů žije. No tři, vole, ty debile. Však to duo furt žije, vole. No, nice, nice. Nice, jenom jsou duo, vole. Pojde. To je jedno, drsi high, drsi high, drsi high, vole, to je free, to je free. Ano, brinkuláka, no. Je to free, vole, je to. Pojď, to je ono, to je ono. Vem, že red. Není? Není? Je red. Jedna na jedna. Nemám matro, kámo, vůbec. Ty máte od sraček, komplít. To je z toho dua. Spamuj ho, spamuj ho, spamuj ho, spamuj to. OK. Popnu big. Popni to. Ty vole, zóna je fár, ale jak zmrt, brácho. Já? Jo, jdi nahoru, jdi nahaj, jdi nahaj. No, tak to je, vole, ten je ve sračkách. Pojď, to je krása, to nemůžeš prohrát, to nejde. Ano, kámo. Ano, ve sračkách je typek. To je tvoje, ne, vole, myslím. Nevím, nevím, hýmu se. Hi, YouTube, hi, YouTube. Je tam? Ukaž mi nožičku. Kamo, kolik má HP, ale. Dám asi flopry, vole.
má flop ray? Jo, on tě outhealne ještě. Ty vole, to co jsem dostal za blue. Oh, GG, co? Jaká hra, ty vole! Clutch ministr. GG, ne, bráško? GG.